A to je Jemřík. Výborně. Tak a pojď. Ale ještě to má podle pravidel. No, abych viděl, jak dělá tu ašivazu, víš? On má vršek, už má nový, tak ještě gatě dostane. Až si udělá pasy, víš? Pojď, pojď, pojď. Tahej, tahej, tahej. Ještě, ještě, tahej. Nemá to pod bradou, tak je, tam má to pod bradou, tak tahej, tahej. Já se chtěl říct, nemá to pod bradou. Zase přes hlavu. Hezký. Proč dělá ten most? Tak naučilo. No.